Okay. Dámy a pánové, rád by vám představil nejlepšího člověka na světě. Mě. Skore. Tenhle track je pro všechny moje lidi. 89 rozenej po pavě v naší zemi, rozenej do nejistoty, pak padly mantinely, pořád jsme to my, pořád jsou to naši Čechy, samo to nebude lepší, progres musí štartit zevnitř, vidím lidi kolem sebe, problémový občany, agresivní idioty, neschopnost se zařadit, sociální politiku, rasismus naruby, vítej v naší zemi, kde se podporují zloději, koruptivní prostředí, denový podvody, podnikatel ojeblává dělníky a studenty, úřady a byrokrati, idioti smažky, komunisti v parlamentu měli dávno zavřít, vychoval mě Masaryk, Smetana a Walker, vychoval mě otec a vychoval mě dobře, potom přišla chyba, ano, zavadil jsem pode pole, další 4 roky dělal hudbu jako Skore, když to u nás začínalo, pomáhal jsem stavět, ale nemůžu v tom pokračovat, stavili jsme špatně a teďka stojím s Eringtonem už na jiný straně, ale pořád melu pravdu, skinhead nebo rapper. Až si zavřou práci a zapalí nám vlajky, až ti doma před barákem zaparkují tanky, až ti vezme děti a bude je zabít, tak sundají prapory, nestatní hranic, až budou naště školy, populace holky, atentáty, bomby, máme volný pohyb, měli jste jít volit. Až si zavřou práci a zapalí nám vlajky, až ti doma před barákem zaparkují tanky, až ti vezme děti a bude je zabít, tak sundají prapory, nestatní hranic, až budou naště školy, populace holky, atentáty, bomby, máme volný pohyb, měli jste jít volit. Vážně nejsem extremista, nejsem radikál, v každý zemi na světě jsou celkem jasný pravidla a ty je musí respektovat, zákony jsou realita. Pokud ti to nesedí, tak co tě drží, tahni nás. Kdybych musel remigrovat, kdybych musel zradit, tak rozhodně bych zavřel hubu, děkoval bych za azyl. Snažil bych se přizpůsobit, nedělal bych problémy, našel práci, bydlení a respektoval cizí zemi, respektoval cizí lidi, svoje nový sousedy. U nás je, jak si chtě, jenom okupují úřady, plnou hubu keců, pořád nějaký zákon. Máváš tady paragrafem, sám jdeš vpravo. Na základních školách zatím děcka berou drogy, internet a televize mají špatný vzory a televizní seriály sračky jedou denně, časopisy chrlí články, jak být správný kreten. Prosím hajzle, dneska nebudeme diskutovat, postavíš se mému IQ, nemá šanci, hoď si pro vás. Svět je plný idiotů, svět je plný kriplů, ale tebe nejvíce, než tě zničil člověk z kriplu. Až ti zavřou práci a zapalí nám vlajky, až ti doma před barákem zaparkují tanky, až ti vezme děti a bude je zabít, tak sundají prapory, nestatní hranic, až budou naště školy, populace holky, atentáty, bomby, máme volný pohyb, měli jste jít volit. Až ti zavřou práci a zapalí nám vlajky, až ti doma před barákem zaparkují tanky, až ti vezme děti a bude je zabít, tak sundají prapory, nestatní hranic, až budou naště školy, populace